První adventní neděli zaplnilo kulturní dům v Dolních Bojanovicích umění. Obrazy, ilustrace, keramika, vitráže, fotografie nebo třeba figurky ze slámového šustí. To vše si mohli návštěvníci vernisáže prohlédnout. Vystavuji tady na 10 autorů, kteří jsou našimi blízkými přáteli, někteří vystavují poprvé, ale mnoho z nich tady vystavovali už několikrát. Například pan malíř Hladký, ten z Uherského Hradiště pochází a ten už tady vystavuje asi po třetí. Dlouholetý takový přátelství máme s paní Olivovou, která bydlí v Lužicích, která také vystavuje. Asi po druhé, nejstarší fotograf, co tady je, tak máme pozvaného pana Pánka z Hodonína a vystavujeme dobové fotografie od Oldřicha Kůrečky, rodáka z Dolních Bojanovic, který teda žil v Břeclavě. No, nejmladším členem fotokroužku je 18-letý Radim Kubina. Fotí teda přírodu a květinky, ale také svoje vrstevníky, tak prostě kolem sebe ty své přátele. No, dalším členem fotokroužku je Jenda Šimek a ten má vystavené fotografie, originální fotografie, které jsou předlohou pro kalendář. Jsou to černobílé fotografie a zachycují zvyky po celý rok, které se konají v naší dědině. A bude to pro pohlazení pro širokou veřejnost. Na vernisáži vystoupí cymbálová muzika základní umělecké školy, dětská cymbálka je to. No a pak jsme si pozvali dětský soubor Slunečko. Mezi vystavujícími se představili jak umělci přímo z Dolních Bojanovic, tak hosté, kteří žijí a tvoří na Slovácku. Dnes tady prakticky je to poprvé, co tady mám tento betlém. Skoro každým rokem mě jedna paní ze Vnorov se mě snaží některou z těch figurek, kterou tam ještě nemám, dodělat. Takže vlastně to není betlém mojí výroby, ale betlem, který já sbírám, a tam, kde vidím nějakou tuto figurku ze šustí, kterou ještě nemám, tak se ji snažím získat. Vystavuju přírodní motivy, a které jsou teda částečně abstraktní, různé dojmy z východu a západu slunce, nebo různé pohledy na moře a pár takových figurálních obrázků. Jsou to jenom obrazy nebo máte vystaveno ještě něco dalšího? Vytvořila jsem během 2 let pár keramiky, jako vázy a talíře na stěnu, no a potom vytvářím ještě z itongu sochy, který zpevňuju, takže to je taková figura. Jak dlouho se věnujete focení? Tak asi 5 let. V 10 letech jste se zúčastnil nějaké soutěže, tam to někde začalo, vztah k tomu focení? No, dá se říct, že jo, ale už předtím jsem i fotil. Co konkrétně vystavujete dnes tady? Vystavuju tady fotky vlastně přírody, okolí Bojanovic a okolí Jižní Moravy. Výstava byla z části prodejní. Například obrazy malíře Jana Hladkého si mohli návštěvníci nejen prohlédnout, ale i koupit. Stejně tak vitráže Evy Cetkovské. Mezi hosty vernisáže nechyběla ani paní Růžena Komosná. Této ženě je 95 let a nevynechá doma v Dolních Bojanovicích žádnou společenskou událost. Jak se vám líbí dnes výstava? Pěkná je. Ano, je zajímavá, protože tož je to aj staré umění, aj novější umění. Už tomu musíme trochu rozumět, jak je to. A fotografie jsou tu pěkné, ty koně, ty se mě tak lůbí, ty jsou jak kdyby jeli. Vánoční výstavu v Dolních Bojanovicích můžete navštívit denně do 6. prosince. Ve všední dny je otevřeno od 8 do 13 a o víkendu pak odpoledne od 2 do 6.